Ahoj děti, jsme na straně označené hř a pouštíme se do třetího cvičení. Tento typ cvičení hmm, už dávno zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte samostatně, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme interaktivní cvičení. Vy už to dokážete říct za mě, hele, dejte se do práce. máme hotovo. Nejdříve jste si přečetli zadání, přečti a napiš. Tak se podíváme na to řešení. Jak jste postupovali? Ře, pa, ču, ře, pa, postupně, ř, e, p, a. Háček tam je, výborně. Šimoře, moře. moře. M, O, Ž, E. Háček. Taky nechybí. Še -řík bá. Šeřík. Ten keš. Š, E, -ř -í -k. Takže pozor. Jeden háček, druhý háček a dlouhé I. Taky mají. Fajn. říjen. Říjen. Ž-I-N, dlouhé, měkké i, výborně. Takže porovnání řešení, dopadlo dobře, a přidáme interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Září. Dobře, a teď to slovo mi nadiktujte po slabikách. kolega říkal slovo září. Pokračujeme. Moře. A vy slabiky. Výborně, další slovo. Keře. Mhm. Další slovo. Řeka. Říkejte to po slabikách. hoří. Počkám. Šeřík. Hmm. Řezá. Řezá, říkal, jo? Doste jste přeslechl. A kde je ře? Tady. Říká. říjen. Řasy. Po slabikách? Ale vy jste přeborníci v diktování slov po slabikách. Tak máme třetí cvičení za sebou. Pustíme se, ano, v následujícím videu do čtvrtého cvičení.